Dobrý den, vítejte v trojské části praktika 4. Moje jméno je Hedvika Gedeonová a já jsem tady až dohnal. A společně vás provedeme úlohou číslo 8, absorbce beta zářejí. Já budu váš modelový student a já vyučující. A taky ten, kdo opravuje protokoly. Tak pojďme na to. Prvně se podíváme na naši aparaturu. Zde ve spodní části je náš zářič. Měl se o strom 90, tedy beta zářič, který emituje beta záření nebo elektrony. Tak je vidět, že ten v tom plastu je vyvrtaný otvor, kterým ty elektrony jsou směřovány do poměrně úzkého svazku, směrem nahoru. No a tady máme geiger detektor. To je ta věc, kterou chodili kolem Černobylu, jak to cvaká a měřili tam tu radioaktivitu? A v principu to je to ten typ detektoru který to teda necvaká. Signál z toho geiger detektoru jde tudy do analyzátoru, který ten signál zpracuje a pak předá informaci do počítače o tom, kolik jsme těch elektronů nebo jiných signálů z pozadí zaznamenali. V první části této úlohy si proměříme charakteristiku geiger millerova detektoru. Tady jsem si půjčil jeden exemplář z vedlejší úlohy. Když se podíváte, tak možná uvidíte, že uprostřed je tenký drátek, který tvoří anodu a pak okolo jakoby povrch válce nebo ten plášť tvoří katodu. Na ty přivedeme napětí a chceme vlastně změřit, kolik těch signálů uvidíme v závislosti na tom přivedeném napětí. Takže budeme měnit napětí a měřit počet signálů. A cílem je určit takové napětí, které bude optimální pro další měření. My teď se nastavíme dobu měření na 20 sekund, pak možnost spektrum a plato a od 400 V do 800 V s krokem po 5 V. v celkem to bude trvat asi skoro půl hodiny a to vlastně celý poměří samo. Půl hodiny? V druhé části této úlohy bude měřit tu vlastní absorpční křivku. K tomu máme tyto plíšky, když se podíváš, je tu napsaná plošná ústota, ovšem jsou z hliníku, což není úplně nejtvrdší kov, a jsou tu řadu let, takže mohou být poněkud už ošmatavé. Ten píšek to je vezmeme, vložíme ho mezi zářič a detektor a zavřeme dvířka. Zavřeme dvířka až teď? Tak to už jsem přeci stejně dávno ozářená, ne? A ten zářič asi není tak silný, spíše od o to, abychom tam asi nezaznamenávali nějaký pozadí zvenku. A u té první úlohy nám to nevadilo? No tak tam nám šlo o to, jak se mění počet signálů za závislosti na napětí, ale jak je původ signálu, to nám bylo v podstatě jedno. A. Takže teď bychom chtěli mít možno jenom ty elektrony nebo beta záření ze stroncia. Takže zavřeme dvířka, spustíme měření, každé měření bude mít 100 sekund, a až doběhne, tak se otevřeme a vložíme další plíšek. A budeme se snažit, abychom s těmi předchozími plíšky nepohly a vlastně vždycky budeme vkládat jenom další další plíšky, nebudeme je vyndávat. Právě kvůli konzistenci geometrie. A až tam dáme všechny ty popsané, tak pak na závěr se tam přidá tento pustý skrz který už by žádný elektron ze stromce neměl projít. To všem neznamená, že neuvidíme žádný signál, protože elektrony se taky mohou odrazit od stěny komory a dorazit do detektoru, aniž by vůbec museli projít absorbátorem. Takže v tomto smyslu nějaké experimentální pozadí tam bude pravděpodobně stále. Třetí část měření budeme provádět opět bez absorbátoru. Dáme celkem 765 měření, každé s trváním jedna sekunda. V každém měření změříme počet těch elektronů z rozporu stronce, které dorazily do detektoru. A cílem je si podívat, zda Počet těch elektronů z těch měření je rozložen podle Poissonovského rozdělení, jak bychom čekali, či nikoliv. Doufám, že jste si náš tutoriál užili a po koronaviru opět na viděnou. těšíme na vaše protokoly. <sík> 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 oh,